Tak, po dlouhé době vás zase vítám. Je třeba zase dodělat nějaký kostlivce, takže dneska se chci vrhnout na usazení obtisků na vůz DAAK, který jsme si v předchozím videu a v tom budoucím postavili, nastříkali a nalakovali první vrstvou. Obtisky tady jich moc není, ale vypadají vlastně takto, jsou to takovéhle dvě kartičky, ono to moc vidět asi nebude, protože jsou bílí, takže spíš budou víc vidět na samotném vagonu. Jsou to vlastně obtisky připravené na verzi ČD a ČD Cargo. Já si asi zvolím verzi ČD Cargo, byť jsem jednou viděl modrý, ale necháme si tenhle ten zelený, který vypadá i líp. Ukážu vám svoji verzi usazování obtisků. Určitě každý modelář má svoji verzi, která vyhovuje jemu. Mně nevyhovuje žádná, radši bych byl proto, kdyby tam už ty obtisky byly, ale bohužel. Takže, co na to potřebuju, nebo co já používám? Vodu na odmočení a potom občas využívám Agama usazovací roztok, vypínací roztok, ten moc nedoporučuju, hlavně na obtisky od pana Jirana, protože je to během chviličky rozleptá, že jsou moc tenký, a vypínací roztok, ten se taky moc nepoužívá, ale tak jeden nikdy není. Takže začnu tím, že si vystříhám jednotlivý obtisky, které budu potřebovat. Je třeba postupovat opatrně, aby nedošlo k tomu, že si některý obtisk přestřihnu a zrovna jako na potvoru to bude obtisk, který potřebuju. Takže ideální použít opravdu miniaturní nůžky. Dám si je také někam na jednu stranu. Abych je nějak nepostrácel nebo nepotrousil. Obtisk jako takový se snažím dělat co nejmenší, aby nebylo vidět okolní ty. Jo, obtisky jsou, jak jsou bílí, tak jsou opravdu hodně špatně vidět. Samozřejmě k tomu není ani žádný návod, takže budu hledat na internetu podle skutečných fotek, kde se jednotlivý obtisky nachází. Tak uvidíme, snad něco najdu. Samozřejmě pokud bude nějaký obtisk daný špatně, tak to opravdu předělávat nebudu. Jde to, pokud nejsou přelakovaný, že se namočí, nebo spíš odmočí. A když se podaří dobře sundat, tak se obtisk vlastně dá přendat. Ale většinou, ne vždycky, ale většinou dojde k tomu, že se obtisk vlastně při tom přesouvání potrhá a tak nějak na vyhození. Tady máme hezký obtisk. Vůz je vybaven kamny, to tam dáme, protože jsme na vůzu dělali komín. Stačí.
Tak, stejný česky vystřihám i z druhého orchu. Určitě doporučuji potom na tu samotnou aplikaci. Nejradši používám párátko a opravdu slabounkou pinzetku. Pomocí který si otisky krásně přenesu. Ale jak jsem říkal na začátku, každý určitě má svou verzi. Já vím, že se rádi koukáte, co sem dávám. Tak aspoň uvidíte, jakým stylem dělám otisky já. Já je teda většinou moc nedělám, protože dělá manželka, ta je na to opravdu šikovná. Jsem rád, že jsem toho zbaven. Pak je to taková titěrná práce. Aplikaci vlastně všech obtisků. Potom bude vůz vlastně přestříkán finálním lakem. Sazen dvojkolím. A poputuje na koleje. Tak, obtisky mám vystříhaný. Teď najdu nějakou fotku, podle který osadím obtisky. No, protože moc fotek jsem nenašel. Co se týká osazení nebo spíš umístění obtisků. Takže na to asi prdím a prostě si to osadím podle sebe a kašlu na to. Takže vezmu obtisk, hodím ho do vody, vždycky budu dělat obě dvě strany najednou, aspoň to nebudu mít nějak to. A nechám je odmočit. Chvilku počkám, až se obtisk dostatečně namočí. A zatím si místo vlastně osazení toho obtisku pomáznu usazovacím roztokem. Roztok vlastně, když nanesete, tak smrdí jak nějaký ocet. Takže ono Bůh ví, co to je za sajrajt. Tak, uchopím si obtisk. Tady je hezky vidět. Takhle si ho trošku pošoupnu, abych se mohl chytit papírek. Takhle přesně se nepošoupnu. Taková mrška hýbová. Jo, je vidět, jak už se pěkně pustil. Takže udělám jednoduchou věc. Když se takhle uchopím pěkně. A jednoduše obtisk přetáhnu na místo, kam ho chci vrazit. Tak a pěkně
přidám vodu, spíš přidám sazovací roztok. Ten tam hlavně dám proto, abych mohl tím obtiskem pohybovat z jedné strany na druhou. Tak, dám ho pěkně rovně. Tak, pokud mám osazený obtisk, který si myslím, že tak, jak ho chci, tak vatovou tyčinkou odsaju přebytečný usazovací roztok. Tím dojde vlastně k přilepení toho obtisku podkladu. Tak, máme ho, máme usazený první obtisk. Teď udělám to samý na protější straně. A vždycky začínám odprava. Jo, to znamená, že když na jedné straně byl tady pod okýnkem, tak na druhé straně bude na opačné straně, nikdy nejsou na stejné. Takže pokud jsem ho teď kral vpravo, přetočím vůz, tak ho dám opět vpravo. No a teď se nám, jak vidíte, odloupnu obtisk, což je teda pěkně na prd. Většinou se i povede to, že když se takhle blbě odloupne, že se ještě pěkně blbě stočí. Teď se to naštěstí nestalo, což můžeme být rádi. Tak. A usadím ho na stejno jako na předchozí straně. To tuto zkouknu, jo, na to poslední prkno od spodu. Tak a zase odsaju přebytečnou tekutinu, vodu, prostě všecko, co tam nemá být. Pěkně několikrát přejedu. Tak, máme osazený druhý obtisk. Tak, namočím si další kusany, nedopadá tam. Vrazíme třeba tadyhle ČD Cargo. Tady máme druhý ČD Cargo. Tady máme nějakou informační tabulku. Je nějaká maximální rychlost, povolené zatížení, neodrážet, nespouštět, tak tam taky vrazíme. Tak. Teď máme znovu maximální rychlost. Tadyhle je taky nějaká tabulka. Tady. Informace, že vůz je vybaven kamny na tuhé palivo. Tak. To tam taky někam šupneme, aby se mohli dát třeba někam tadyhle na čelo nebo na to. No, uvidíme. A nebo to dáme tadyhle pod to logo ČD Cargo. Nevím, jestli to bude úplně samozřejmě podle toho, jak to má být. Ale bohužel na vlastní oči jsem žádný takovýhle vagon neviděl. Nemám ho vyfocený a na internetu zrovna dvakrát moc fotek není. Takže se budu snažit to prostě udělat
tak, aby dobře bylo. Tak, teď jsem našel jednu docela slušnou fotku. Takže osadíme logo ČD Cargo. Podle fotky je umístěný tadyhle pod oknem. Takže zase vezmu jako z boku. Párátkem ho tam takhle přešoupnu pěkně. Tak. Jo, vidím, že to je prostě jednoduchý. A myslím si, že pro ty, kteří obtisky nikdy nedělali, tak si myslím, že postavit takovýhle vagónek je brnkačka. A hlavně si na něm perfektně vyzkoušíte to osazení těch obtisků. Jo, a zrovna, jestli to má být tady, nebo o kousek dál, tak si myslím, že se z toho zrovna dvakrát nestřílí. Nebo aspoň já z toho nestřílím. Šrouby počítat taky nehodlám. Tak pojď sem ty. Tak, přesunu do druhý logo. Zase usadím. Tak. Trošku odsaju vodu. To je dobrý v tom, abych si mohl potom s tím logem pěkně hejbat. No jinak ta voda, když je tam hodně, tak ona zvedává. A zbytečně se potom kroutí. Tak. Máme. Všiml jsem si fotky další, co tam budu osazovat. Už se mi to prčistají slouplo. Tak je tadyhle to velký logo. A to jsem na jedné fotce našel tadyhle na dveřích. Takže ho vrazím na dveře. Se namočím. Poslintám. Zkusím to tam nějak inteligentně přenést. A to se zrovna kroutí. No. Takže přesně takhle to dopadne. Takže teď to chce trochu trpělivosti, aby se to podařilo přenést. Aniž by se to roztrhalo. Jo, je vidět, že prostě ta vagonová zelená, která je pod tím, to je bomba. Jo. Krásně to vykreslí ty obtisky. A vypadá to úplně jinak ten vagon. Fakt o 100% lepší. A odsaju vodu. Jo, tam je vidět, že je opravdu hodně. Jak se to furt leskne, jak psí koule. Tak, usadím a začnu odsávat. Jo, zase. Pá to dobře. To samý zase na druhou stranu. Myslím tam. No, tam se mi odlepil už i ten druhý. Tak. Sadím ho tam. No, ten je. Ten se mi teda odlepil úplně na prd. Takže ho zkusím nějak inteligentně narovnat. Nevím teda jak, protože se mi přetočil úplně na dvě strany. Tak, přidám vodu. V těchto situacích je to velmi dobrý pomocník. Přidám víc vody. Voda
zateče po ten otisk a nazvedne ho. My ho můžeme potom pěkně vypreparovat, pokusit se ho zachránit. Tak. Tak. Jsme měli. Takže zase opatrně vycucneme vodu. Ale je to ta štětka, už je zamákla. Nic moc. Tak. Máme osazený druhý vagón. Zkusím přiblížit. Jo, máme ČD Cargo. Tady máme taky další. A tady máme taky další. Tak. Teď tady máme další. Tady máme ty kamna. Ale ještě jsem si všiml na otisku, že tam je depo, pod který spadá. Tady máme Ústí nad Labem. Takže tam prdneme Ústí nad Labem. Tady máme SDV Ústí nad Labem. Tady máme nějaký Nymburk a Mladou Boleslav. Tak. Dám namočit, vystříhnu si druhej. Tady to zahodím. Už to mám někde vystřížený. Tak, nechám odmočit. BKVčka umístím tadyhle pod to. Pod logo ČD Cargo. Tak. Když se dávají takhle obtisky nad sebe, tak se klidně může stát, že tím, jak to naléte vodu, že si odfouknete ten horní. Jo, takže když si mě budete nic dělat, tak potom ho jenom přejedete štětičkou. No, zase přicucne zpátky. Tak. Druhou stranu.
vycucnu. Koukám, že mám nápis ČD Cargo moc vysoko, takže se budu snažit ho odlepit a přendat o kousek níž. Jestli se to teda povede, už byl přilepený hodně. Pokud se tak stane, radši ho tam nechte, než ho rozkubat. Tenhle vypadá, že se pustí. Třeba opravdu hodně. Tak, myslím, že. No a teď už jenom někam vrazíme ty naše slavný kamna, teda netuším kam. Musím to vrazím takhle vedle dveří, aby mohl být hezký. Tím pádem mi stačí obtisk jenom jeden. Jsem mi zkroutil. Totálně napřed. Takže. Tak to musím nějak narovnat, netuším jak. Takže je možný, že tam ten obtisk vlastně ani nedáme, že se pokaždý zkroutí úplně na prd. Tak. Znamená trošku křivě. No, myslím si, že máme hotovo. Kouknu na nějakou fotku, jestli má být něco ještě z čela, jestli něco najdu. Na většinu tady z čela nic není. Nic tady nikde nevidím, zrovna zezadu tady fotka žádná, tady jedna, ale hodně špatná. Tam je nějaká cedulka. Máme zrovna ještě vůz s plným tím předkem. Koukneme, tady
To máme taky, ale tam nic není, tam nic není. Tak akorát tadyhle vepředu jsem měl nějakou sítikovanou tabulku. Tady, tak tam razím. Tohle tabulku. Si neustříhnu. Tak. To dám tadyhle nad to. To ještě pak přijde na tří na červeno. To natřu ještě tady ty frfňály. Budou červený. Potvora jedna. Tam já nechce. No, tak to je super. Bylo jednodušší, než jsem čekal. Odsel trochu vody. Nám peč tu smeť. Přidám trošku vody. Tak, no a máme to hotový. A máme hotový celý vagonek. Obě dvě strany stejný. Takže další věc, která bude následovat, bude druhá vrstva laku. Vlastně už poslední, dvojkolí a frčíme zkoušet na koleje. Tak já vám děkuju. A zase někdy příště se uvidíme.